Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Samozřejmě trvalo mi dlouho se dokopat k dalšímu, to nevadí, teď vám to vynahradím. Renátka mi udělala na snídani avo toast. Hodnocení? So fucking good. Důvod, proč natáčím tohle video, je ten, že jedeme na týden na hory. Takže se můžete těšit na snowboardování začátečníka, který ho bolí koleno. To jsem rád. Že jo, Akary? Obsah kufru sice vypadá, jak kdyby jsme se stěhovali na 6 měsíců. Věřte ovšem, Že je to fakt jenom 5 dní. Já sedím v autě, čekám, až Renátka donese řízky od babičky její, protože řízky samozřejmě. A musíme odvízt tady tohle do kšita. A pak můžeme vyrazit směr k Konoše Výzky vyzvednutý. Pes, ty vole, nedočkavý. Akary, come on man, what's up? What's up, bro? Tohle mě trošičku sere, lidi. Ale pozitivní je, Že cesta trvá jenom 3 hodiny. Máme dotankováno do plných a teď už nám zbývá pouze 2 hodiny 50 cesty. Ještě nám stále zbývá hodina cesty, pes je hotovo, Renátka je taky hotovo. Máme hlad, ale nechce se nám zastavovat, protože poblíž není žádná pumpa, vole. Oprava rychlá, chce se nám zastavovat, nějakým způsobem jsem deaktivoval, jak se to jmenuje? Tempomat jsem deaktivoval kolenem a nejde mi zapnout znova, takže musíme zastavit. Takže chceme zastavit, jenomže tady není pumpa nikde. Tak jsme dorazili, jsme na chatě, vypadá to tady hezky. Bahno jak debil. Pes jak pes.cz. Máme tady další den. Včerejší večer byl náročný, dá se říct. Ale dneska snídanka ve stylu. Renátka udělala avokádo. Já jsem si tady hodil Cadbury's Hot chocolate na fucking big boye. Bude to mňaminka, lidi. Bude to mňaminka. Před chvilkou jsem dával na Instagram ochutnávku na Monster, takže pokud jste ji viděli na Instagramu a vidíte ji teď tady, tak jste praví fanoušci. Jdeme to ochutnat znovu. Stále platí 8:1. Lidi, jedeme si do Intersportu, do Pece pod Sněžkou půjčit snowboardy, aby jsme dneska měli na večerní lyžování a zítra na celodenní. Takže nám držte palce, ať je tam mají. By the way, výhledy jsou opravdu imakulátní. Normální lidé si užívají zimních radovánek na snowboardech a na lyžích a my vycházíme, vole, 16 stupňový kopec. Je hele vodopád, je hele rendapád. Takže lidi, náš výlet do Vlčí jámy dopadl úspěšně.
jsme unavení jak debil a Kari nám vzadu spí a my smrdíme jak hovada. Takže plán je následující. Najíme se? Ne. Umyjem se, najíme se, pak jdem nakupovat. Pobíšonek. Přišli jsme z procházky, dali jsme si 3hodinovou odpočinkovou pauzu a teď jdem na to. Nice. Takže lidi, máme za sebou první sjezd. Nespadl jsem, je to dobrý. Ukázal bych vám sjezdovku, jenom že to tady vypadá asi jakože takhle. Takže máme tu update. Musím to točit na můj telefon, protože Lidičky, musím se přiznat, druhá jízda už nebyla tak úspěšná jako ta první, jo? Říkal jsem si jasně, vlastí vole, najete jak debil, už mi to jde, už jsem se rozjezdil, vytáhnu si telefon, natočím Renatku, že aby měla video. No ještě než jsem stihl ten telefon pořádně vyndat, tak jsem se rozmrdal a telefon letěl dalších 15 metrů přede mě a teď mi nešel nastartovat. Takže uvidíme, co na chatě, jestli se povede ho rozchodit. Jestli se mi povede ho nastartovat. Protože zatím vůbec nereagoval, takže když tak ne, to se povede, protože jinak by musel být zbytek vlogu na mém telefonu. To bude dobrý. Bude to dobrý. Vlastně pokud vidíte ty záběry před tímhle, tak víme, že ten telefon jde, protože jinak ty záběry nemáš. Máš pravdu. Lidičky, dneska jsme na jiné sjezdovce. Počasí je tady úplně stejný jako vole, úplně kdekoliv předtím. Jak se cítíme? Mít. Jako svahy jsou docela v klidu. Zatím jsem spadl jenom jednou, ale bylo takový lehký, jo, na ruce postavil jsem se, Randa ani neviděla, že jsem spadl, takže. Máme tu ochutnávku horké čokolády. Zatím jsem se k ní nedostal, no. Horká ještě třeba vůbec. 7-8. Takže lidi, už se nám trošku rozjasnilo, je tady jakože pěkný výhled. Jak se cítíme? Dobrý. Stále dobrý. Mlha si řekla, že nás nechá na pokoji. Lidičky, máme tu 1:30 ráno a je tu Dream Team. Je to dobrý. Tak, blato. Šrot. Dnešní den jsem vlastně skoro netočil, protože včera jsem byl úplně blato, bahno, šrot. Takže dneska dám jenom update. Spal jsem asi 12 hodin přes den, pak jsem se nadlábl. A to je tak nějak vše. Zítra půjdeme s Akarim na procházku místo lyžování, protože bychom si museli půjčit znovu snowboardy. A to je blbý. Takže tak, no. Jakože kdyby mělo být nějak hezky, tak bych možná ten snowboard ještě i půjčil, jo. Jenomže on má pršet. A v dešti je sníh, co? Těžkej a mokrej. A to já nemám rád. Dobré ráno. Máme tu čtvrtek. A Kari šláfenzí. Renatka si dělá vajíčka. A čeká nás procházka kolem lomu. Lidi, tak jsme na procházce. A tady normálně jede lanovka. Ale není to lanovka jakože lidského typu. Jo. To je prosím pěkně lanovka, co převáží hutný materiál z dolu. Někam.
Celkem hustý. Prostě lanovka. To je hezké. Tady bylo 12. Trvat ti ty tvoje lejtka, co se nevyšlo těch ležáků. Ne, já natáčím video, už je to 7 vteřin a nikdo mi neťukl, vole. Nebo stříháš. Na tu imunitu teda dneska. Simi. Zdraví. Kolik ti chybí kreditů, vole? Tak jo lidi, máme uklizeno, zamčeno, klíče hozený zpátky a teď vás čeká za 3,5 hodinová cesta domů, na které si dáme někde ochutnávku něčeho. To bude překvapení. Nenatočil jsem to. To nevadí. Někdy příště. Lidičky jsme doma, takže to znamená jediné. Vidíme se u dalšího videa. A to bude, až si vzpomenu něco natočit. Takže čau.